Miriam Kolodějová porazila v prvním kole pražského ITF turnaje Radku Buškovou 6-2 a 6-0. Vendula Žovincová porazila Natálii Kalmuncerovou 6-3 a 6-0. Jaké máte pocity po vítězství, Miriam? No, tak jako, že jsem vyhrála, jsem ráda, ale bylo to teda nic moc výkon z obou stran. Hodně jsme kazili, vůbec moc jsme byli v tempu, takže tak nějak jako smíšený pocit, no, z toho mám. Vendulo, co vy říkáte na svoji výhru? Já teda, mně přijde, že jak kdyby jsme byli na stejném kurtě, protože já jsem ráda, že jsem dnešní zápas zvládla, ale taky jako nic moc výkon, ale tak to asi tak je v první kole vždycky. Miriam, vy jste vlastně měla za stavu 1-1 při podání soupeřky 4 breakboly. Jak moc byl důležitý tenhle moment? No, já ani nevím, protože pak jsem si rychle prohrála servis na 2-2 zase, takže si myslím, že tady ten game moc nerozhodoval v tom prvním setu. Soupeřka vás vlastně potom rebreakla, co se tam stalo v té chvíli? No, já jsem vůbec zaservírovala, dala jsem debla, hrála jsem pasivně, no, zkazila jsem, prostě ten celý game byl blbě. Jak moc byly důležité ty následné breaky a rebreaky pro vývoj té sady? No, tak Ráďa moc dobře neservírovala, dělala docela dost dvojchyb, takže to pro mě bylo taky lehčí, no, chodila jsem do druhého servisu, takže si myslím, že to tak trochu rozhodlo, že jsem mi vždycky breakla. Pak jsem si ty servisy pohlídala, sice jsem neservírovala vůbec dobře, ale nějak jsem to vždycky uklohnila. Čím jste podle vás soupeřku nejvíc přetlačila v téhle části hry? No, myslím si, že z toho returnu, že jsem líp returnovala než ona. Vendulo, vy jste vlastně splnila roli favoritky, jak vypadal první set z vašeho pohledu? No tak prohrála jsem si hnedka první game, svůj servis, vlastně udělala jsem 4 chyby z backendu, takže jsem byla jako nesvá, ale dneska mi to na ty docela usměrňovala na svém podání, že dávala dvojí chyby a mohla jsem chodit do jejího servisu, takže na jejím servisu jsem paradoxně byla silnější než na svém servisu a důležitý míče jsem si pohlídala, no. Takže si myslím, že to byly úplně dva stejný zápasy. Vy jste vlastně v tom první setu nasázela soupeřce 4 esa, ale zase na druhou stranu 5 dvojchyb. Co byste řekla k tomuhle hernímu prvku? Tak dvojchyby, no, včera jsme hráli debla a nepodávala jsem úplně dobře, jak se to možná trošku přeneslo i do dnešního singla, ale esa jsem za ně ráda, protože většinou byly v důležitých momentech, takže jako v pohodě. Miriam, jak moc vám pomohl ten závěr první sady do začátku, do startu té druhé, která se vám povedla úplně na výbornou? No, já si myslím, že jsem to tak neřešila. Ona pak trošku i psychicky byla dole, takže to bylo takový, že spíš ona no, odešla než já. Bylo něco, v čem vás třeba dokázala potrápit nebo vůbec nic? Jo, tak ty první game hrála docela svižně, což jsem od ní moc nečekala. Spíš jsem čekala, že jakoby bude pasivně a bude se chtít hodně bránit, protože dobře běhá. A překvapilo mě jenom ten začátek toho setu, pak se trošku ohrály ty míčky, no a zase to bylo takový dobrý. Vendula, jak byste popsala vy druhý set proti vaší soupeřce? Druhý set, tam jsme se jeden game tahali, mám pocit za stavu 2-0 a nevím, už jsem si to hlídala, už jsem hrála i líp, nebyla jsem tak nervózní, takže si myslím, že pak už to bylo v klidu a na ty dělala chyby, takže tak. Miriam, vy za sebou máte úspěšný turnaj v Rakousku, určitě vám to pozvedlo sebevědomí do tohohle turnaje. No, spíš mě to psychicky unavilo, protože jsem tam hrála těžký zápasy a měla jsem toho dost, ještě to bylo docela daleko, takže to cestování taky nebylo moc příjemný. Určitě jsem ráda, bylo to moje první finále na ženském okruhu, takže jsem byla ráda, určitě. Obě jste vlastně hráli proti českým soupeřkám, to je docela častý jev, berete ty utkání ještě nějak speciálně, nebo vůbec? No tak já se s tou Ráďou znám, my trénujeme ve stejném klubu, takže tady to pro mě bylo možná trošku horší, že jsem si říkala, že se na mě bude chtít trošku vyzdvihnout ty mladší od nějaký 3 roky, takže tady to spíš mi trošku dělalo problém, ale zvládla jsem to dobře, si myslím tady to. Tak určitě zápasy proti českým holkám jsou tak dvakrát těžší pro mě, jako jsou to nervy a vždycky se chcete vyšvihnout, takže to je těžší, ale zase jako já si myslím, že každý zápas je těžký, akord první kolo, takže ono se to tak nějak všechno spojilo dohromady, ta nervozita dnešní. Co když pak narazíte v průběhu turnaje třeba na sebe, protože evidentně jste kamarádky? Jo, tak my se známe vlastně od 13 let, bych řekla. Hráli jsme spolu vlastně i debly často, jezdili jsme spolu na to, že se známe fakt hrozně dlouho, no a tak může se to stát, no. Tak jako jsme zvyklí, no, tak zatím vede, tak to snížím, no. A jak se vám líbí zázemí na tomhle turnaji? Hrajete doma, přišel se na vás někdo podívat? Jo, já jsem tam měla trenéra ze Štvanice, tady teďka skoro druhýho trenéra a tak nějak rodinu ne, tu mám doma, já jsem taky z Litvínova, takže to je doma.
Jo, jako je to super tady na spojích konkrétně, já tady trénovala občas na motrénu a je tady neskutečný zázemí a podpora samozřejmě, mám tady rodinu, protože ono často nehrajou v Praze, takže rodina, kamarádi, hlavně trenér, no. A jaké jsou cíle pro tenhle turnaj? Ty výsledky v tom prvním kole byly hodně dobré, ale co ještě třeba zlepšit? No, tak určitě já jsem byla celá taková unavená, stuhlá, nevím, jestli to bylo, že ty testy, jak jsem cestovala, tady docela dost. No, určitě bych chtěla dojít co nejdál, no a uvidíme, jak se to nějak všechno spojí dohromady. Já nebudu říkat, co chci zlepšovat, aby se to nepustila zítřejší soupeřka třeba.